No, tak zkus ještě jednu. No, teď to... Aha. Tak teď si vybírá slabší chvilku teda. Hezký. Jo. Tak to musíme zamít. Máš dobrý, já jsem dobrý. No to máš dobrý určitě, já jsem v životě neraz písku. 6 už máme já srandu. Ne, 5. 6? 1, 2, 3, 4, 5, 6 mám. Ty kudě, jo. Musíš jít do toho písku, tady to musíš odebrat. Musíš úplně do toho písku, to prostě narvat do toho písku. Aha. Tak Smraďoch pohrabe Takže tady jsem měl 2. a jdeme na další.